První dva zářijové dny patřily tradiční břeclavské akci Slovácká regata v areálu Veslařského slováckého klubu. Konkrétně se jelo o pohár města Břeclavy, o pohár Jana Švédy a zároveň to byl memoriál Františka Kobzíka a Františka Kšíra. Na start se postavilo přes 500 posádek ze 16 klubů, převážně těch, které břeclavské vody již dobře znají. Nejpočetnější byla výprava Solomouce, nejvzdálenější tým pak přijel z Berouna. Velký rozsáhlý areál břeclavských veslařů byl i letos na obrovský počet přihlášených posádek, které využívali možnost dostat se na závod až do poslední chvíle, dokonale připraven. A všichni si závody náležitě užívali. Zajímavý byl ještě závod 8, už z toho důvodu, že Břeclav i Hodonín mají 1/8 v Děčíně na repasy. Naštěstí díky perfektním vztahům s kolegy z Přerova a Hradiště se podařilo k jedné moderní břeclavské lodi přidat ještě další dvě. Přeci jen by regata bez 8 nebyla regatou. A nakonec, ve všech vítězných osmách seděli i břeclavští veslaři, ať už to bylo žactvo, dorost i dospělí v osmě o pohár města. Na regatě chyběla Markéta Nedělová, která ve stejném termínu získala na osmě stříbro z mistrovství Evropy do 23 let. Zde startovali také juniorští mistři světa na párové čtyřce z Hodonína a Otrokovic, kteří jsou pravidelnými účastníky břeclavské regaty. Chyběl zde také Lukáš Helešic, který jako jedno ze žhavých želízek českého veslování je v závěrečné přípravě na mistrovství světa dospělých. Všechny výsledky závodů najdete na stránkách Českého veslařského svazu na www.veslo.cz. A na závěr velký dík si z našeho pohledu zaslouží František Pavkovič. Jak nám prozradil, nejspíše šlo o jeho organizačně poslední regatu. Takže za celou Břeclav velký dík.